Ahoj všichni, vítám vás u blogu číslo 5. Já jsem se teďka rozjel zase do těch blogů, ale nebojte, seriál Zamilovaná Andra bude. Nebojte, ale musíte počkat. Takže dneska tu mám zase 5 věcí, vždycky to bylo po 5. A teďka vezmu ty největší, abych tam měla skrku. Takhle musím dát, mám tu tyto mašličky, já jich mám fakt hodně, tady takhle ještě tady. Já vám je takto ukážu. Je to prostě, mám mašličky takový a jsou prostě takový. Jsou prostě takový makový. No. Takže já je dám pryč. Já je dám takto pryč. Mně se to pravou rukou vydá, protože já pravou držím kameru a levou prostě chybám s počmem. No a to je první věc. Druhá věc, tady jsou tyto dvě skleničky. Je to od zavírátka od temper, tady to je od žlutý tempery, tady to je od bílý tempery, no nevím. A prostě takhle můžete pít z toho. Ani ty tempery už byly vyschlý, tak jsem si to vzala. Další tady mám tyto dvě voňavky. Ale můžou to být třeba i léky a tak. A takhle si můžete brát a tak. Ale spíš jako parfém je takový. Takhle jako. Tak. Další tady mám pizzu a tuhle mi snad Hubert nesní. Ne. Takováhle pizza. Jest nějaký rajčetama nebo něco, teď jsem spadla do pizzy. No, super. Já se musím jít umyt a naparfémovat se. Píp. Tak jo, radši ustoupím, abych zase nespadla do té pici. Takže pizza. A poslední jsou tady takhle jablka. A pěstuji zahraníček a to je takový náš soused. My bydlíme Letos Pečpářský ulici. Takže takový to. Prostě jablíčka. No a to bude pro dnešní blog všechno. Mějte se krásně a ahoj. A já jdu na ty mašle.